pražském veletržním areálu Letňany se letos v září konal již 30. jubilejní mezinárodní stavební veletrh 4Arch, spojený s řadou doprovodných akcí. Jedná se o suverénně největší přehlídku světových trendů a inovací v oblasti stavebnictví, technického vybavení budov a dalších oborů, kterou každoročně navštíví desítky tisíc, zejména odborných návštěvníků. Na takto úspěšné akci nemohou chybět ti, kteří ve svém oboru udávají trend a představují unikátní, ale přitom velmi spolehlivá řešení. Jednou z těchto firem, které vám chceme představit, je společnost Schiedl. Středobodem celého veletrhu je slavnostní gala večer. Jehož hlavním posláním je ocenit ty nejlepší firmy a vystavovatele v soutěžích Grand Prix a Top Expo. Dámy a pánové, prvním vítězem ceny Grand Prix letošního veletrhu 4Arch se stává společnost Schiedl. Společnost Schiedl SRO získává Grand Prix za Schiedl Combi Air, což je progresivní koncept systému větrání rodinných domů s vynikajícími akustickými vlastnostmi a minimalizací prostoru zabíraného vzduchotechnickou jednotkou. Součástí gala večera byla také oslava 30. narozenin 4Archu, ozdobená narozeninovým dortem, která zdůraznila význam předaných ocenění. My jako firma Schiedl jsme jednička na poli komínových systémů. Vyrábíme komínové systémy a zajišťujeme odtah spalin z rodinných domů a obecně ze staveb. A nyní vlastně letošním rokem jsme uvedli na trh náš nový produkt, a to je Combi Air, a tím jsme vstoupili na pole vzduchotechnických zařízení. Takže naše motto nyní je odvod spalin z rodinných domů a přívod čerstvého vzduchu zpátky do rodinných domů. Jak tady můžete vidět, tak je to klasický rekuperační systém. Vlastně naše největší výhoda nebo největší devíza toho je, že náš rekuperační systém je v naší centrální betonové šachtě. Tím jsme docílili toho, že máme, dovolím si říct, nejtěžší rekuperační systém na trhu. Měřením jsme se dostali pod 34 decibel hlučnosti. To si myslím, že je míň i než lednička, takže to je hlavní výhoda. Náš rekuperační systém už v základu obsahuje čidla CO2, zónování, webový rozhraní, prostě kompletně vybavený rekuperační systém, včetně rozvodů, včetně montáže, včetně měření regulace. Tak náš systém se dá použít jak do novostaveb, tak do rekonstrukcí. V podstatě úplně nejlepší varianta je, když má někdo nějakou technickou místnost, ať už je to bungalov nebo patrový dům. Naše centrální šachta se vystaví po celý světlý výšce podlaží a potom v jednotlivých podlaží se vedou rozvody. Montáž není nijak náročná, šachta se vyzdí klasicky jako komín, takže jako u klasického rodinného domu. A potom rozvody se udělají v podledech, pod stropní konstrukcí, anebo se dají taky udělat rozvody čerstvého vzduchu v podlahách. To záleží vše na konstrukci rodinného domu a my toto řešení přesně navrhneme podle projektu a podle potřeb zákazníka. Naše jednotka má výkon 300 kubíků za hodinu výměnu vzduchu, tím pádem splňuje požadavky většiny rodinných domů, které se staví na našem trhu. Gratulujeme k zisku prestižního ocenění a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.